Co chceš jako první, zlato? Chci více vrstvý dort. Hned to bude, miláčku. Barbie prosím miluje výrobu dortu. Tu má veškeré nutné vybavení. Dort je snadným úkolem pro profesionála, jako jsem já. Vždycky mám po ruce pár metliček. A co je tohle? Páni, těžká technika jde do akce. S pomocí mé super techniky dort zvládnu během chvilky. Nestínete ani mrknout. Všechno je nachystané, jdeme na to. Nejprve potřebuji síto a mouku. Výrobu dortu začne zprosování mouky, aby to nebyly hrudky. Je to tak hezké a zábavné. Teď můžu přidat vajíčko. A teď trochu barviva. Ani vám to nebudu vysvětlovat, uvidíte to sami. Do práce, mixére. Wow, tě se dopadlo lépe, než jsem čekala. Doufám, že můj dort přečíš na očekávání. Naplním formu a dám to do trouby, aby se z těsta stal nádherný piškot. O, to je vůně. Vypadá to, že nastal čas vydat piškot a udělat vrstvy. Budu jich mít 5. Ukážu vám lifehack od šéfky Barbie. Když s tím stánkem točíte, krem se nanáší rychleji. To je ale krása. Výborně, Barbie. Jsem si jistá, že malá tou snahu ocení. Tradiční recept je dobrý, ale babička má svůj tajný recept na dort osvědčený léty. Všechny děti milují zmrzlinu. Takže já začnu s ní. Smíchám ji s želatinou a mlékem a všechno rozmíchám metličkou do husté, výborné směsi. Teď oddělím žloutek od bílku a udělám si nadýchaný krém. Pomocí mixéru to půjde rychleji. Spodní vrstu dortu udělám z sušenek z kousky čokolády. Druhá vrstva bude z banánů. Pak to zaliju krémem, aby se zaplnily prázdná místa. No a na vrchu bude vrstva zmrzlinky. Babička ji vyrovná stěrkou, aby to bylo krásný. Posype s kořicí a ozdobí banány a sušenkami. A teď to dám do lednice, aby dort hezky stuhl. Nádhera. Ach bože, zase ty mašiny. Čokoláda je doručena, přijměte náklad. Páni, tak rychle? To je to, co potřebuji na svůj dort. Do práce, kamarádi. Položíme vrchní vrstvu. Super. Kde je moje Nutella? Okamžitě musí jít taky do akce. To je ono, dobrý, opatrně. A tady je želé. Můj dort je hotový a vypadá úžasně. Sám bych ho snědl, ale nejprve musím nakrmit ségru. Jsem si jistý, že budu mít takové dobroty radost. Tyjo, to je teda něco. Díky za kompliment, Zaku. Aby to bylo velkolepé, ozvím dortý zátky s mrzlinou a sušenkami. Co, Barbie má tolik dekorací a já nemám nic? Aha, vymyslel jsem skvělý nápad. Možná to nebudu mít zmrzlenku, ale budu mít prskavky. Odkud se berou ty jiskry? Zaku, ty tomu dáváš. Ale prosím tě, babi, je to úžasný. Podívej se, kde to je pro tebe. Páni, to mám teda dortu. Wow. Nemůžu se dočkat, až všechny ochutnám. To jsou krásná lízátka. Vezmu se do na ochutnání. Super. Co si dovák dopadl samotný dort? Tyjo, to je krása, tolik ostínů růžové. Hned se pozná dort od šéfky Barbie. Vaří úžasně a jíst to slízy mi dvakrát tak dobrý. Super, chutná mi to. Díky, Barbie, je to úžasné. Neděkujeme, miláčku, je hezky jest. První dort mám za sebou, zbývají ještě 2. Tenhle čerík vypadá moc hezky. Miluju želé. Páni, tady je tolik čokolády. Už jen z té vůně se mi zbíhají sliny. To je moc dobrý. Ale ještě mám jeden dort. Vezmu si vidličku, aby se mi to líp jedlo. Páni, babička, překapila si mě. Je to tak neobvyklé. Ani nevím, koho si mám vybrat. Co dělat? Já vím, ať je to dort Barbie. Vyhrála jsem? Ne, Zaku, já jsem vyhrála. Tentokrát mi prosím udělejte šťavnatý burger. Ach, jistě, že zlato. Jaká ingredience jako první? Právně, housky. Ty potřebuju. To je měkké těstíčko.
ale stejně je osmahnu ve flovači, aby byl hezky teplé a křupavé. A usmažím v něm i kotletu. A když už to šlo takhle, proč neosmažím všechny ingredience? O, to je vůně. Skvělé, všechno je nachystané. Můžu začít cestovat burger. Kečup a hořčice, salátek, rajčata, okurky, kotletu, sýr, cibulku a vrchní wafly. Skvělá práce, babičko. A na své jídlo si vezmu sladkou nadýchanou sušenku s jahodovou náplní a sestavím burger z ovoce, marshmallows a čokolády. Jak se mi líbí tenhle nápad? Myslím, že je to skvělé. Tak hezké sestavím a moje krásné burgery jsou hotové. To je ale krása. Zajistila jsem je špejlema, aby se nerozpadly a jídlo dokončím fénem. Hotovo. Marshmallows jsou skvělý, ale mám lepší nápad. Co vymýšlej, když si můžeš jen objednat? Wow, tolik lahodných dobrot. Objednám si je všechny. Wow, to je dobrot. Jsou tu párky rohlíků, hamburgery, cibulové kroužky a jasně, že taky pizza. Takovou práci může zvládnout jen opravdový stylák. Jako všichni ostatní jdem na housku salátu, ale pak můžu experimentovat. Malá prosi zalpá podechu, až to uvidí. Vítězí nám rozhodně v kapse. A navrch dám tenhle skvělý párek rohlíku. Se sýrovou omáčkou je to prostě vynikající. Výborně, Zaku. Myslím, že na čase ukázat naše hamburgery maličké. Wow, ty jo. Všechny burgery jsou tak krásné. O, babička udělal opravdu drobečka. No, začnu s ním. Vypadá hezky, ale hlavní na každém jídle je jeho chuť. Nic moc. Burger jako burger, nic zvláštního. Vidím růžovou, jako další ochutnám burger od Barbie. Wow, ty jo, takový jsem ještě nikdy nejedla. To je božské, miluju to. Děkuji, Barbie, ty víš, co mám ráda. Jsem ráda, že ti moje hamburgery chutnaly. A nakonec jsem se nechala ten největší burger, jaký jsem kdy jedla. Nastal tvůj čas, kamaráde, pojď ke mně. Konečně se dosyta najím. To je tak vynikající. Díky, brácho, nemůžu se zastavit. Tomhle kole rozhodně vítězíš. Hurá, na to jsem tak dlouho čekal, jo. Co ještě poprosit? Vím to, jasně. Ať to jsou palačinky. Opravdu řekla palačinky? Jo, ty babička ukáže svůj talent. Uvolněte sestru mistroj v palačinkách. Používám svůj tajnou zbraň, druhý pár rukou. Nic takového, jak to moc palačinek, neexistuje. Takže si vezmu ten nejčí hrnec, abych udělal co nejvíce těsta. A já druhý pár rukou nepotřebuju, protože mám joystick. Veškeré mé vybavení je na dálkové ovládání. Nasypu ingredience do míchačky na beton a zapnu start. Skvělý, výsledek je skoro tady. Uj, něco je špatně. Stop! Ten ovladač je rozbitý, neposlouchá mě. Stůj! No, to se stává. Ještě, že je můj mixer v pořádku. Těsto už mám hotové. Líbí se mi tohle palačinková pánev ve tvaru srdíčka. Podle mě moc roztomilá a krásná. Tak už si krásně pečou. A ta fantastická vůně, to se ani nemůžete představit. Teď je pokapu sladkou omáčkou a zdobí malinkama. To se mi fakt povedlo. A k úplnému potěšení chybí už jen močkový cukr. To je krása. Hotovo. Nedohnal jsem tu auto. Co? Stůj! To je konec. Všechny ingredience se valí v míchačce na beton a mě zůstaly jen toasty. No, bude muset použít. Ještě, že znám jeden lifehack z internetu. Ty, a to se mi docela povedlo. Ještě, že tak často koukám na TikTok. Mám hotovo. To snad není pravda. Wow! Ty jo. Super, babičko. Děkuji vám, mý milí. O, ještě musím polít omáčkou. Děkuji, třetí ruko. No, to už je mnohem lepší. Dobrou chuť, zatíčko. Ty, já jsem tak nadšená. Je skvělé, že mám tak super tým. To je fakt cool. To jsou rostlinné růže palačinky. Ty ochutnám jako první. To je teda chuť. Ty palačinky jsou skutečným mistrovským dílem. A kdo se to tu schovává? Ochutnám tohle drobečka. Tak je to dobrý.
A jak mám ochutnat soudlu horu od babičky? Vezmu si z vrchu. Oho, zlato, buď opatrná, ale ne! Zachraňte mě! Uj, všechno je v pořádku. Tahle víza je prostě ohromující. Jsem v hromadě palačinek, super. Jí se takhle je mnohem pohodlnější. Díky, babičko, vyhráváš. To nemůže být pravda, hurá, jo! Co chce naše maličká Britney? Žádáme se trochu pozornosti. Britney chce limonádu. Zvládnete to? Jistě, že? A chytí nežří, pořád co jít na telefonu. Tak, já udělám citrusovou šťávu z pomeranče a grapefruitu. Tak, do práce. Jejda, s tím už ten něčem něco je? No tak, makej. Je úplně rozbitý. No, dobrá. Teď vám babička ukáže, co umí. Už jste někdy viděla u babičky tak silné ruce? Teď sem vezmu větší sklenici. A začnu mačkávat pomeranče holýma rukama. Skvělé, to je mnohem lepší než nějaké mašiny. Další pomeranč. A tady je. To je moje. Mačkám. Dobrá, dobrá, jen smačkejte. A já se asi převléknu do vhodnější formy. To je hned jiná věc. Jo, já nejsem jen šéfkuchař, ale také profesionální barmenka. A teď malé Britně namíchám tu nejlepší limonádu v jejím životě. Naluju tam trochu kokosového mléka, jahodové šťávy, pomarančového džusu a jablečného. A teď to hezky promíchám. Jo, tohle prostě miluju. Je to ten nejoblíbenější čas práce barmana. Teď naloušenu do sklenice. A dám tam brčko. Chytejte! Šéfe, jsi v pohodě? Mandy, měl jsi to chytit, ale ouha, snad někdy jindy. No nic, namíchám novou. I když proč se namíchávat, když můžu dělat krásnou vícvrstou limonádu s různými vrstvama a různými příchutěma. Tyjo, to vypadá skvěle. A citron na ozdobu. Perfektní. Majle, měla jsi, jak se mě podíval? Wow, to už mají všichni hotovo. A co já? Nutně musím objednat koktejl pro malou ségru. Skvělý, tak a teď čekám. A tady je poslíček. To je tak divnej, ale díky. Jo, to vypadá bezvadně. Tak, vymačkala jsem poslední citrusy z téhle místnosti. A teď se můžu vrátit k milé babičce. Do limonády ještě hodím citrony, borůvky a jahůdky. A promíchám to. A může se podávat. Super, tak jdeme ochutnávat. Maličká Britney musí se brát limonádu, která ti bude chutnat nejvíc. Ano, začni. Wow. Pláni, to je krása. Hned to ochutnám. Wow, to je dobrota. Ale bylo toho málo. A co je tohle? Jo, to už je velikost pro mě. Teď si odleju do sklenice a ochutnám. Vypadá to hezky. Wow, to je osvěžující. A co je tohle? Koktejl z mekáče? Hustý, teď to ochutnám. Jejda, něco je špatně. Boha, něco se stalo? Kde je Britney? Zdá se, že Mandyn koktejl byl opravdu bombastický. Vidíte ji tam? A tady je, jak se máš? Jsi na pohodě? Možná na to není čas, ale musíš brát vítěze. Vyhrává babička. Oho, já jsem tak ráda. Malá Britney ještě hladová. Chceme rychle vidět, co chceš. Ukaž nám to. Co je tam? Pizza? Páni, hustý. Na všechno bude. Jste všichni ready? Tak začínáme. Ano, nejprve si udělám těsto na pizzu. To je ale nezdravé, vnučko. A já už začnu. Nejprve si udělám těsto na pizzu. Nasypu mouku, rozbiju vajíčko a naliju tam mlíko.
A teď to promíchám rukama. Oh, to je tak slizký. Hustý. Oj, hepčí. Tak, těsto dopadlo skvěle. Teď se musím trochu proměnit, abych udělala opravdovou pizzu. To teďka budete koukat. Koukejte, želví ninja. Já teďka tomu těstu ukážu. Tomáš, Tomáš. Na. Jej, babi, žiješ? Bouchla jsem tě hodně. Promiň, nezlob se. Mandy, dej mi ty své hračky. Neumíš si v klidu hrát. Dělej pizzu jako ostatní, laskavě. Dobrá, babi. Teď to těsto roztahám rukama. Opatrně. I když mám tu nachystaný ještě jeden převlek. Teď vám ukážu, jak to mým sválečkem. Tak, rozválím to. Do toho. Skvělý. A teď je to perfektní. A když těsto chytím rukama. Chytám. Je, babičko, neudělal jsem to schválně. Mandy, můžeš klidu vařit, už mě vytáčíš. Promiň, promiň. Ale já vím, co mi také pomůže. Meč. Teď to rozvykám jako Leonardo. Kia. Tentokrát už jsem připravená. Babičko, je správnej se kryš, protože tuhle mašinu lze zastavit. Tak, tady je perfektní rozseknutí. Díky, meči. Ale teď přichází do akce Rafael. Teď to udělám krásný. Dám na pizzu náplň, ať bych se ušpinila ruce. Vidíte to? To je skvělý, co? Nádhera. Tak začínám s náplní. Co ještě tohle? Uvízla jsem! Pomoc! Dokonalá pizza od želví ninja jde do pece. Peč se, nejlepší pizza na světě. Tak a můžu se tím zahrát. Oh, Mandy. No nic, dostanu se z toho sama. Zvládla jsem i horší věci. Děkuji rodičům za pevné zoubky. Skvělé, teď ta druhá. Perfektní. Ruce volné a můžu dělat perfektní pizzu. Udělala jsem důlek pro sýr, kolem mě rozmažu omáčku a vyskladám rajčata a salám. Sem dám sýr a teď ji osmáhnu pomocí hořáku. A vypadá si hotová. Tak, co tam je? Je hotová? O, je? Páně, tak horká. To pálí, pálí. To je tak krásná. Hlavně bych ji sama nesnědla. Tak všichni už to mají hotové a já nějak zaostávám. Musím zrychlit. Vypadá to, že trvalo krásně. A nebyla bych to já, kdybych tam nedala svou oblíbenou zeleninku. Malá Britney sní, ani si toho nevšimne. Ale prospěje jí to. Zbývá to jen upéct. Ať se dělá a já se zatím přijmu. Oj, pizza už je hotová. Tak, vytáhnu ji. A mám taky hotovo. Mandy, máš to moc krásné, jsi šikulka. Tady jsme již hotovo, tak rychle ochutnáváme. A ta malá Britney velký hlad. Všechny pizzy jsou moc krásné, ale kterou začít? První bude pizza od šéfky. Je to italený sýr, miluju ho. Teď to ochutnám. To je dobrota. Mňam. Tak, co tu máme dalšího? A pizza babičky. Tak hezky voní. Není špatná. A co je tohle? Brokolice? Hrůza, nesnáším brokolici. Fuj, to nechci. Co tu máme dalšího? Páni, to je skvělá pizza. Ale jak mám sníst tak obrovský kus? A jasně, já si ho stroluju. To už je lepší. Páni, on je ze všech nejlepší. Tak ta vyhrává. Mandy, gratuluju, vyhráváš.
Můžeš být na sebe hrdá. Co se díka malá Britney bude chtít? Ukaž nám to rychle. Ona chce sladké palačinky. To je snadné jako facka. Babička a šéfka o sobě nepochybují. Mandy, máš něčím problém? Teď udělám ty nejlepší palačinky v životě Britney. Vezmu si mouku. A dvě vajíčka. Teď to naleju trochu mlíka. A rozmixuju to mixérem. Do správné konzistence. To je velmi důležité. Teďka polnu těsto do misky. A do jedné misky přidám trochu barviva. Zase to zamíchám. A budou z toho červené palačinky. Skvělý. Co teď? Jasně. Všechno naleju do sáčku. Červené těsto bude v jednom sáčku. A ve druhém to obyčejné. No, teď vezmu mojí pánev na palačinky. A můžu začít smažit. Udělám dvě obyčejné palačinky. A dvě červené. Hotovo. Dáme na talíř. Vůně je úžasná. A já jsem právě zadělala těsto. Je to stejné těsto, které dělávala moje maminka. A teď ho naliju do pánve. No, úžasná palačinka. Udělám z nich celou věžičku. No, to je nádhera. A co teď? A jasně. Neuškodila by trocha domácího medíčku. Ach, ta včela všechno snědla. Ta je hladová. No nic, tak si pro něj dojdu sama. Hned se vrátím. Ahoj, moje pruhovaná mimínka. Můžu si vzít med? Nestěžujte si, máte ho hodně. Tak a jsem tady. Donesla jsem si čerstvý med a své pruhované kamarádky. Nebojte se jich. O, palačinky s medem, co může být lepšího? Vypadají tak lahodně. O, kde jsou všichni? Hoj, jsou tak naštvaní kvůli medu? Tady máte, já vám ho dám. Skvělý. Můžu se vrátit ke svému normálnímu vzhledu. Už v tom obleku bylo takový vedro. Strašně se bojím včel. O ne, moje palačinka je v plamenech. Jak to? To jsou ty babičiny včely. Jak jim ty kabrit nedát? To je marný. Co vymyslet? Jasně, mám čerstvý chleba. A chleb se vyrábí z těsta stejně jako palačinky. Teď jen udělám kulatý tvar, aby si toho sestra Britney rozhodně nevšimla. Tak a je to. Zatím to nepadá tak hodně jako ostatní, ale to hnedka napravím. Chcete pár sladkostí? Vidíte, v kapse jsem měla pár bonbonků. Jaký by to bylo palačinky bez sladkostí? Tak, mezi vrsty dám bonbonky. A teď to zakryju. To nejde. No tak, já zpřednutím se slepit lepidlem. Hned. No, tady je. Tak, nili ho tam. No, a jaka všude drží pohromadě. I když to nepadá tak hodně, jak jsem chtěla. Tak a na se palačinky potřebuji růžovou nutelu. Ta se nejlépe hodí k palačinkám. Udělám vrstu růžové nutely. A vrstu vanilkové nutely. Všechno slepíme a vzniknou výborné palačinky. I když by to mohlo být lepší, chce to ještě více nutely. To je ono, ještě víc. Hotovo. Skvěle, má Britney všechno ochutná. Britney, neslentej tak, jaké se ti líbí nejvíc? Tyhle palačinky podají fakt divně. Co je v nich? Fuj, to smrdí strašně, nebudu to ochutnávat.
Ale tyhle vypadají skvěle. A ještě s domácím medem. Ten miluju. To je vůně. A ta chuť, mňam. Moc mi to chutná. Skvěle, babičko. Wow, a co ještě tohle? To je tak roztomilé. Hned to ochutnám. To jsou palačinky pro Barbie. Vypadá to takhle hodně. To je prostě úžasné, kouzelné. Šéfko, rozhodně vyhráváš. Koáni, šéfko, gratuluji. Jsi nejlepší z nejlepší. A ostatním radím, aby se nezlobili. Ještě budete mít šanci vyhrát, ale už v jiné výzvě. Obrázek už mám hotový. Vaším prvním úkolem je želé v láhvi. A, už vím. Šéf má jako vždycky skvělé nápady. Výroby originálního želé použiju M&M's. Děti je prostě milují. Jakou barvu sám vybrat? Proč vybírat, když můžu použít všechny? To je skvělý nápad. Láhev už mám, stačí do ní nasypat bonbonky. Jednodušší už to být nemůže. Tak to už asi všechny červené bonbonky. Teď ty modrý. To je tak skvělý. A pak to budou žlutý a zelený. Málem bych zapomněl na ty oranžové. Super. Láhev už je naplněná. Teď ji zavřu a hezky s tím prohrkám. Bonbony se tak hezky smíchají. Tak a je to. Schválně jsem nechal trochu místa na med. Výborně. Můžu přišroubovat víčko. To je nádhera. A teď nastal čas to želé lehce zmrazit, aby stuhlo. Na to si navlíknu gumové rukavice a vezmu si tuhle obrovskou plechovku. Kde je náš kousek ledu? A tady je. To koukáte, co? Šéf je v akci. Dám suchý led do plechovky a počkám, až se s ní začne dýmit. To je tak krásné a působivé. Naskakujeme z toho husí kůže. Teď do ní šoupnu láhev. A je to. Skvělá práce, šéfe. Pár sekund počkám a předám mi lahodné želé. Jak se vám líbí, holky? Super, šéfe. Wednesday, kam jdeš? Já potřebuji ten nejčerstvější a nejlepší med. Čili, dejte mi sem svůj med. Dostali strach. Dobrá, vezmu si ho sama. Bývá už nalít med do láhve. Dělám to každou sobotu. Jednodušší už to být nemůže. No, úl je prázdný, vyhodím ho. Co se to donesla, věci? A, gumové oko, to je dobrý nápad. Ale proč jen jedno? To už je lepší. Teď můžu naplnit celou láhev. To je dobrý. Můžu to zavřít. Kde je můj zmrazovací lektvar? Vždycky se ho beru sebou. Je to skvělý pomocník. Voila. A moje želé je hotové. Jak to otevřít? Co? To už mají všichni hotovo? Ach jo. Wednesday, můžeš mi s tím pomoct, prosím? Snadno, věci, pojď sem. Dobrá práce. Tady máš. Super, díky moc. Čím ji ale naplnit, abych nemusel nikam chodit. A já vím. Oreo bonbony prostě miluju. Jsou tak skvělý a dobrý. Jsem si jistá, že budou malé chutnat. To mám hotový. A teď potřebuju med. A smíchám ho s kolou, to bude něco. Páni, to byl skvělý nápad. Hustý. O, ještě musím zmrazit želé. Tak to není problém. Kde jsou mi oblíbený nanuky? Jahody a vanilka. To je ta nejlepší kombinace. Ojoj, je mi taková zima. Mami, mě je zima. Celá se klepu. A to je přesně to, co se mi hodí. Teď položím ruce na láhev, aby želé stuhlo. O, bro. Hej, čas je pršel, už to bude. Máme hotovo. Wow, to je krása. Udělali jste maximum. Nemůžu si vybrat, kterým želé začít. Všechny jsou tak krásné a zábavné. Ať je to tohle. Zajímavý, cítím kolu. Teď ochutnám tohle. Wow, to jsou želé oči. Vypadá to děsivě, ale ochutnám to. Docela dobrý. A co pak asi udělal šéf? Wow, kolik je tam bonbonů, páni? 100
Co se zblázním? Super, teď už znám vítěze, je to šéf. Jsem to já, díky zlato. Juchu, jsem nejlepší. Prosím, udělejte mi popcorn. To jsem na správném místě. Na takové případy mám speciální stroj. Stačí naplnit zrnky. Naštěstí jich mám celou hromadu. A ještě jsem tam nechala místo na skytlesky. Když mala chutnal M&M's, myslím, že ji budou chutnat i skytles. Do toho. O, co se děje? Zapomněl jsem nasadit víko. To se stává. Každý někdy dělá chyby. Jenom tak skvělý stroj, ani ho nechci. Konec konců, popcorn můžu udělat v obyčejné mikrovlnce. Ty jsi naivka. Myslíš si, že tak vyhraješ? Já jsem skvělý způsob, jak udělat mega cool popcorn a překopit tak svou ségru. Na to se vezmu tenhle soudek, který jsem mimochodem dělala sama. Tak věci, rychle naplň kukuřicí. Super. A teď to všechno vyhodím do vzduchu bombou. Proč se bojíš věci? Stačí zavřít víko, zacpat si uši a vítězství máme v kapse. Páni! Pomoc! Popcornový dešť? Má někdo deštník? Báječné. Místo balíku postačí tahle letka. Naplním ji a polojehodovým syrupem. Bude to sladké a děsivé. Přesně tak, jak to mám ráda. Líbí se vám to? Tyjo, to je strašidelný. Cítíte ten divný zápach? Ale ne, úplně jsem měl na svůj popcorn. To snad ne. Je spálený, ach jo. To se nedá jíst. Už to bude, mám hlad. Dobrou chuť. Tyjo, jejda. Z toho pidlíku jde kous? Je to vůbec jedlé? Fuj, to nechci. A tenhle popcorn je barevný a krásný. A voní báječně. Je výborný. Jsem spokojená. Oj, myslím, že vím, kdo udělal tenhle popcorn v lepce. To je Wednesday. Je to krev nebo syrup? To je super. Vyhráváš. Tvůj popcorn je nejlepší. Co? Děkuju, jsem ráda. A teď chci meloun. Snadno. Je to lehký. Teď ho rozfiknu, tak. A šupka odpadne jednou ranou. Jo, s šéfem se není radno zahrávat. Báječné. Kde je můj mixér? Tady je. Musím do něj dát všechny kousky melounu. Hlavně taky zavřít víko. A zapnout ho. Chvíli počkám a... je to nějak pomalý. Zapnu druhou rychlost. Hustý. Malý moment a máme z něho úžasnou šťávičku. Teď ji vyleju do šlupky. Ty jo, wow, to je hustý. Tak. A tady jsou moje zmražovací spreje. Jdeme na to. Z té šťávy za malou chvíli bude super lahodná zmrzlina. Teď si vezmu nabírač na zmrzlinu a udělám na vrchu pár kopečků. To byl bezva nápad. Ne, je mám skvělý nápad. K rozpěkání melonu použiju šabli. Vždycky mám po ruce, abych odzbrojil nepřítele. A je to. Melon prohrál souboj. Teď si vezmu nůž. Vykrájím kousky a dám je do misky. Věci, pojď sem, potřebuju tvou pomoc. Tady máš nůž a vyří z ní zuby našemu žralokovi. A aby to bylo hezký. Jo, to je ono. Udělám mu ostřejší tesáky. Jsi šikulka věci. Za to tě pošlu na manikuru. Zasloužíš si to. Zbývá vyšopnout dovnitř kusy melounu. Skvělý. Ale něco tomu chybí. Každý se rád hraje s Barbie. Tak ji tam šoupnu taky. Chudinka Barbie, sežrali žralok? Dobrá, tohle je výzva, což znamená, že musím být silná. Vezmu si nůž a pustím se do práce. Rozpilo se melon. A teď rozkrájíme hůdky.
kiwi. Zbývá všechno krásně rozložit a udělat pizzu. Takovou pizzu jste ještě neviděli, co? Je ta krásná. A ještě tam dám borůvky. Čím víc, tím líp. A tady je moje oblíbená sušenka. No tak, rozbal se. Hurá. To je taková lahodná čokoláda. Všechnu ji okoušu, protože potřebuji jenom kokos. Posypu jim pizzu, byla krásná. Může se podávat. To vypadá tak lahodně. Máte to už? Čekám. Jo, dobrou chuť. Užij si to. Wow. O, co to je, žralok? Čí to jsou nohy? O, to je Barbie. Zachránila jsem tě. To je roztomilá. Musím rychle ochutnat meloun. Mňam, mňam, mňam. To je boží, super. A na melounovou pizzu mám speciální nožíček. Takovou pizzu jsem ještě nikdy nejedla. Vypadá tak krásně lahodně. Tak, a teď ji ochutnám. To je tak krásná. A chutná prostě báječně. Moc se mi to líbilo. A teď zbývá ochutnat meloun od šéfa. Páni, zmrzlina, to není špatný. Bude lepší s ničkou. To je ale krásný a lahodný kopeček. Moc mi chutná. Miluji přichuť melounu. To je úžasný. Vynikající. Klidně bych to jedla už navždy. To je tak vynikající. Mňam. Je mi nějaká zima. Je těžké vybrat vítěze. Ale je to Barbie. Gratuluju. Hurá, konečně, slyšeli jste? Barbie je nejlepší. To snad není pravda.